Zdravím vás lidi, jsme tady s dalším videem pořadu My Story. Tentokrát se týká projektu Dealer Off. Je tady se mnou Anička, která dlouhou dobu, nebudu konkretizovat jak dlouho, pracuje v uvozovkách jako agentka. Nadační fond samozřejmě není žádná tajná služba, ale svoje agenty v uvozovkách má. Anička je jedna z nich už dlouhou dobu a dřív než začneme se bavit o konkrétních případech a o velkém odhalení, tak vás vždycky poprosím, abyste nezapomněli kliknout na odběr pod tímto videem a aby vám příště už nic neuteklo. Tak, tím se můžeme bavit. Aničko, zdravím vás zdravím vás tady. Dobrý den. My teda dva se vidíme poprvé. Já vás podle jména samozřejmě znám, protože vím ty zprávy, které od vás chodí do nadačního fondu a tak dále. Já se vás musím na začátek zeptat. Pracujete pro nadační fond Abigail Williams, pracujete pro něj dlouho, pracujete výborně, co mám ty zprávy od všech kolegů. Jenom mi řekněte na začátek a řekneme to všem, proč jste se tak rozhodla bojovat proti drogám a spolupracovat s nadačním fondem Abigail Williams? No, začala jsem pracovat z toho důvodu, protože si myslím, že drogy do našeho života nepatří. Že šíření drog, prodávání drog, dealerství, nebo jak se tomu dá nazvat, že ti lidé, kteří to prodávají, moc dobře vědí, co má za následek požívání drog. Mm-hmm. A jelikož se to promítlo i do mé vlastní rodiny, promítlo se to na mém životě, mých nejbližších, tak možná i proto. To asi není žádná výjimka. Pro nadační fond pracuje stovky lidí, tak jako vy. A pokud já vím, tak více jak 90% z nich má tyhle samé důvody. Buď mají vlastní zkušenosti s tím, anebo se to dotklo nějaké rodiny a ví, co psychotropní látky způsobují. To je samozřejmě hrůza, vidím, kroutíte hlavou, takže vy to znáte moc dobře. A máte slzy v očích, já to vidím, v některých případech taky, vůbec dobře, pojďme se bavit dál a věci, které s tím souvisí. Nepochybně jste zažila za celou tu dobu obrovský stres, který by z vás měl teď nějakým způsobem spadnout. Co se týká vaší rodiny a tak dále, tak nadační fond udělá všechno pro to, aby pomohl. Nebudeme zase konkretizovat, ani nemůžeme, ale prostě shodneme se na tom, že drogy jsou svinstvo a že způsobuje šílené věci. Já, ač jsem drogy nikdy nebral, tak to samozřejmě vím a denně se s tím setkávám. Aničko, vy jste pracovala pro nadační fond na konkrétní kauze, nebo na její části, které my říkáme kauza Duxy tady v Brně. Aniž byste konkrétního člověka znala nebo možná někde viděla, tak ty informace, cenné informace, které nadační fond od vás získal, a které samozřejmě musím předeslat, jdou taky samozřejmě na policii a vy se tímto pádem končíte tu funkci, pokud to tak můžu říct, toho tajného agenta v uvozovkách nadačního fondu a stanete se korunním svědkem velké drogové aféře, které my říkáme kauza Duxy. Můžeme říct, že jste pracovala dlouho v herně Vegas mezi komunitou Olachu, tady brněnských.
Pojďme se bavit tady o tomhle tom. Takový ty úplně konkrétní podrobnosti, které se týkají konkrétních důkazů, se samozřejmě zveřejňovat nebudeme, protože s tím si potom poradí policie. Nicméně řekněte nám něco ze své práce, něco z toho, co jste tam zažila. No, zažila jsem tam spoustu věcí. Jedna byla taková konečná, když jsem se rozhodla, že tu práci tam ukončím, jelikož tam došlo svým způsobem. Já vám do toho skočím, ano, to řeknete dál. Anička ukončila tu utajenou práci po určité skutečnosti, kterou teď popíše. Prosím, pokračujte a omlouvám se, že jsem přerušil, jenom jsem to musel divákům vysvětlit. Zhruba před týdnem byl nalezen před hernou, kde teda nejprve přišel jakoby na návštěvu mladý člověk, který teda po tom, co zjistil, že na té herně nemá co dělat, že tam je svým způsobem omylem, byl doprovázen jedním z hostů, byl nalezen před hernou, kde leží bezvládně, Ano. že ho máme na té zemi nechat ležet, ať si tam klidně chcípne a že venku před hernou nemám vůbec co dělat, že pouze přivolávám policii do herny. Takže teď vás zastavím. Jedním z dealerů, ano, to víme, ale to patří mezi tu podrobnost, známe samozřejmě identitu a známe ostatní jiné věci. A když říkáme dealer, tak to říkáme proto, že proto máme důkazy. Ale tady jde o to, že se choval tak, jak choval. To znamená, že vám řekl, ať se o to vůbec nestaráte, že ho máte nechat tak. Samozřejmě tak to bylo. No. Teď mi řekněte, proč tam ležel bezvládnej, co se stalo? No, všichni si mysleli, že ten mladý člověk, že byl opilý, bohužel to tak nebylo, ten člověk byl předávkovaný. Ano. A po příjezdu sanitky, která následovala, nebo před příjezdem sanitky samozřejmě tam přijeli 4 policejní auta, a po příjezdu sanitky ho ještě 3/4 hodiny museli v té sanitce oživovat, protože ten člověk byl úplně bezvládný. Aničko, rozumím tomu tak, že vám došla trpělivost a vy jste policii a sanitku zavolala už. Samozřejmě, no. Takže to byl jeden z těch důvodů, kdy tady se nedá mluvit o nějaké lidskosti, prostě. Já bych řekla, že to byla zrůdnost toho člověka, že prostě takhle by člověk asi fungovat neměl, pokud vidí někoho. V finále vlastně toho bylo, že ještě vlastně předtím, než ta sanitka přijela, tak ho venku před hernou obrala dívčina, která tam chodí hrát automaty do té herny. Takže ta ho obrala o to, co měl, telefon a... Identitu taky známe. Jasně. Takže tak, no. Teď ještě to, my samozřejmě víme, vy taky, že ten člověk byl pod vlivem drog, víme, kde k těm drogám přišel a tak dále. To zase je podrobnost, která patří policii a bohužel ne v tuto chvíli ve veřejnosti, aby jsme nějakým způsobem nenarušili následné vyšetřování, které nepochybně bude. Co dál se v té herně dělo? Ta herna, my víme a musíme prozradit, že patří do té skupiny drogové mafie, které říkáme akce Duxi, nebo drogová mafie Duxiho. Víme, že to do té jejich dikce patří. Teď nás zajímá, jestli byste mohla říct, co všechno, kromě těch ostatních věcí, které já vás zastavím, když půjde o nějaké podrobnosti, které by mohly narušit to vyšetřování, co všechno se v té herně dělo? Řekněte divákům nějaké zajímavosti. Od prodeje drog přes, já teď nevím, jak to nazvat, přes různé obchodní záležitosti. To znamená, že tam probíhal prodej drog, Anička, já vám pomůžu. Já vím, že vám to nabídli taky, ať ty drogy tam prodávali. Ano, bylo mi to nabídnuto starším pánem, členem té skupiny. Jasně, víme identitu a tak dále. Kdy mi bylo nabídnuto, jestli si nechci přivydělat, prodávat drogy, že i můj kolega prodává, že
jakoby, že si vydělám peníze, prostě tak. Váš kolega, to byl ten člověk, který je jak kdyby na druhé směně, říkám. Tak, to, ano, přesně tak. Takže taky dealer. Známe identitu, známe podrobnosti prodeje drog a tak dále. Docházelo v té herně i k aplikacím. Docházelo k aplikacím, docházelo svým způsobem, kdy se ta celá situace vyvinula tak, že už jakoby to nebylo k zastavení, kdy to bylo, nebylo to zase ze začátku, kdy já jsem tam nastoupila, nebylo to takové intenzivní, nabralo to takové obrátky, že vlastně to docházelo k tomu, že se nastřelovali u automatu, jehly se válely na záchodě za automatem a prostě tak. Naprosto tak jako otevřeně, že to postupem času nabralo takových obrátek. No, tak věříme, že teď to samozřejmě skončí. Aničko, vy jste doteď vystupujete takhle otočená, nicméně rozhodla jste se mluvit otevřeně, ukázat se i jako svědek, stává se to velice málo, nicméně my, jednak samozřejmě nadační fond se postará o to a udělá všechno pro to, abyste byla v bezpečí, to je jedna věc, samozřejmě nadační fond, protože se jedná o obrovskou kauzu, tak okamžitě, myslím, že právníci už to teď zařizují nebo už to poslali, žádají i o vaši ochranu policie, aby to nemuselo být jenom na náklady fondu, protože my jsme nadační fond, bez dotací jsme nezávislí a kritizujeme i policisty různý a tak dále. My víme, že ta herna je centrem, kde se domlouvají ty obchody a vy jste toho byla svědkem, říkám to dobře. Byla jsem toho svědkem v několika, ve více. Svým způsobem pokaždé, když jsem byla na směně, to prostě nebylo dne, kdyby se něco nedělo, kdyby se neprodávalo. Nejintenzivnější je to samozřejmě v tom, kdy se berou dávky od sociální dávky, kdy se pobírají. Mm-hmm. To je opravdu nejintenzivnější. Úplně nejintenzivní je, že prodej drog. To jsou takový žně. Tak, to jsou takový žně. A samozřejmě i, že ve všední den, jako tam nebylo výjimek, jestli všední den, jak říkám, intenzivnější, když jsou dávky. No. I pouliční díleři chodí tam i pouliční díleři. My to samozřejmě víme všechno, ale chci, aby to věděli diváci taky, že to je centrum, kde si lidi chodí jednak aplikovat drogy, jednak kupovat drogy a jednak samozřejmě se tam domlouvají veškeré obchody celé této skupiny. My tu skupinu známe konkrétní jména, známe konkrétní lidi a že tam chodí i ti pouliční díleři, kteří jsou z velké části taky ty holky, víte co? Je to tak, no, probíhá samozřejmě pouliční prodej, chodí díleři z ulice, chodí, je to, jak jste řekl, je to prostě centrum, probíhá tam pouliční nabídka sexu, řekněme tomu, i to tam probíhá, prostě. To souvisí s tím. A prostě to tam jede, no. My jsme to v několika případech samozřejmě zmiňovali postupně a tak dále, protože jsme čekali na tuto chvíli, kdy se podaří nazhromáždit jednak svědky, i ostatní, i mimo vás, a kdy se podaří nazhromáždit dostatek důkazů, ať už svědeckých nebo jiných, pro to, aby policie mohla konat. Aničko, já teď se vás zeptám, chcete se otočit a chcete být vidět? Já si myslím, že s tím nemám problém. Nemám s tím problém. To, co se tam děje, jsou to věci, které se, když to řeknu tak nějak normálně, které se nedělají, které by se dít neměly. Je to všechno špatně a drogama cesta nevede prostě. Aničko, já vidím, že vy jste ještě toho plná, protože to všechno skončilo vlastně teď nedávno a to, co jste dělala pro nadační fond, tak je psychicky velice náročný a já za to vždycky obdivuju všechny ty lidi, kteří tady tohle dělají. Dobře, já teď udělám takovou věc a já tlesknu
a diváci vás uvidí na jednou otočení a budeme se spolu bavit dál ještě o to. Souhlasíte? No. Takže tlesk. Takže po tlesknutí jsme tady znovu. Tohle je Anička, která je dost odvážná, dlouhou dobu, nebudu říkat jakou dobu, pracovala utajení pro nadační fond, dnes je otevřená. Aničko, já řeknu vám jednu věc. Děkuju za to. To, proč jsem se vás zeptal, je samozřejmě logický, protože se vás to dotýká. Takže po tlesknutí se Anička ukázala, je jí vidět po té dlouhé době, nebudeme říkat jaké dlouhé době, samozřejmě toho stresu, který prožívala, proto aby se nám podařilo odhalit podrobnosti a získat svědectví proti této drogové mafii, tak je to, že jste se otočila, je velice důležité, protože je to příkladem pro spoustu dalších lidí, kteří mají obavu mluvit. A to, že mají obavu mluvit, samozřejmě je pochopitelné na jednu stranu, ale na druhou, pokud nebudou ty lidi odvážní, a pokud nebudou odvážní i policisté a státní zástupci, aby poskytovali jakési krytí těmto lidem, utajení svědectví a tak dále, tak ten problém drogový tady stále bude narůstat. Aničko, řekněte nám teda ještě něco, hlavně divákům, zkuste popsat ještě mimo to, co jsme řekli v té herně, co jste zažila. Já vím, že se tam objevily nějaké drogy, že jste nám posílala fotky drog, které jste někde objevila a tak dále. Zkuste něco ještě k tomu říct, nemluvím já chápu, že vy po tom stresu do toho mluvení vám moc není, a hlavně to mluvení potom bude o policii a ne o nás. Samozřejmě drogy jsem našla větší množství v balíčku, kdy jeden, o kterém všichni víme, ano. Pán to tam ztratil, vypadlo mu to z kapsy, pak to zuřivě teda hledal. Takže tak no, byly to psaníčka s heroinem. No, docházelo tam i k takovému svým způsobem ponižování personálu, kdy potom, co jednomu člověku nevyhovíte, a nevyhovíte v tom, že mu přinesete k automatu pití, tak vás praští dozad, až skoro upadnete. A váš vedoucí vám na to řekne, že to nic není, toho si nevšímejte. Nevšímejte si toho, že tam prodávají drogy a nevšímejte si vůbec ničeho. Od toho berete těch 1600 za směnu, abyste to neviděla. Takže to je jenom Anička popisuje tu svoji práci, kterou tam musela vytrpět, mimo jiné taky proto, aby ty informace nadační fond získal, což je obdivuhodné. A já musím poděkovat, já už jsem to možná řekl, ale víte všichni, že z paměti to mám nějak špatný, takže řekl, že těch lidí je stovky, co pro nás pracují po celé republice, co pro nadační fond tyhle informace získávají, a není to vůbec jednoduché. Aničko, já vás nebudu víc trápit. Ono ani není teďka chvíle, kdy bychom mohli popsat všechny to znamená jména, obchody, kdy, jak, drogy a tak dále. To necháme na policii. My policie nejsme, nadační fond není žádná policejní organizace, čili nemůže tyhle věci vyšetřovat tak, aby došli k soudu. Nicméně já vím, že ty důkazy, které jsme takhle za celou tu dobu nazbírali, by měly být, řekněme laicky, ale i podle názoru právníků, by měly být dostačující na to, aby policie tuhle bandu rozprášila, a Brno si tím strašně ulehčí.
já věřím tomu, že si stejně tak ulehčí vy víte, kde co řešíme, ať už je to Chánov, ať už je to Ústí, ať jsou to další a další věci. Vy sama o tom taky něco víte. Ale že je důležitý, aby si opravdu Brno od tohohle oddychlo, protože to, co jste viděla a to, co jste zažila, byla určitě hrůza, která zamává s každým. Je to tak? No, je to 100% tak, no. Je to 100% tak, že to zamává s každým a asi ne nikdo normální by do té herny šel dělat, protože je to psychicky opravdu namáhavé. Vyčerpává vás to, co se tam děje, jak se ty lidi chovají, jak se chovají k vám, jak se k vám chová váš vedoucí, prostě ten dealer, samozřejmě, že ten dealer, i ty drobní uživatelé drog. Ano. A tak celkově, no. Dobře, takže zbytek necháme na policii. To, že říkáte, že nikdo normální, nevím, vy normální jste, ale já vím, jak jste to myslela, a normální a každý. Jediný, kdo tady není normální, tak jsem já to přiznávám v každém videu, ale říkám to trošičku s nadsázkou, ale je to tak. Aničko, děkuji moc za to, že za celou tu práci, po celou tu dlouhou dobu, za to psychické utrpení, který jste kvůli nadačnímu fondu, a nejenom kvůli nadačnímu fondu, ale kvůli všem lidem, kteří jsou tímhle postiženi, takže za tu vaši práci a tím jste jim pomohla. A teď nastane další fáze, kterou tady samozřejmě veřejně říkat nebudeme na to upozorňovat, ale ta fáze bude samozřejmě velice důležitá a bude taky trošičku nebezpečná, ale na nadační fond se zatím o všechny svoje lidi, spolupracovníky a tak dále postaral, tak to udělá i teď a já věřím tomu, že se policie a státní zástupci k tomu přidají. Děkuju moc, Aničko, hodně štěstí. Já bych jenom na závěr, ano, že lidi by se k drogám, můj osobní názor je, že lidi by se k drogám měli stavět čelem, protože přes drogy tudy cesta nevede. K životu, k penězům a tak celkově. To je pravda, ale oni to dělají samozřejmě hlavně kvůli penězům, že jo. Ale tudy cesta nevede. To byly poslední slova Aničky, vy nezapomeňte kliknout na zvoneček, na odběr a lajknout nás a sledovat další videa, protože další videa budou následovat a budou minimálně stejně tak zajímaví, ne ještě další zajímavější, kteří jsou. Děkuju, mějte se hezky a příště zase nashledanou.